Toto je hlavní zpravodajská relace Prima Cool. Úplně debilní zprávy. No co? Normální krámy. Vítejte u úplně debilních zpráv. Zprávy jsou často o tom, co se děje. My jsme ale speciální, a tak vám povíme i to, co se neděje. Všimli jste si, že letos v létě nikoho nepohoršovali burkiny? Nikdo nehledal bydlení pro syrské sirotky a nikdo nejel do Švýcarska? No jo, další věc, co totiž nebyla, jsou volby. Londýnské letiště Gatwick ochromila razie proti drogám, ze kterých se záhy vyklubaly pytlíky s veganskou moukou. Látkou, která se od běžné mouky liší tím, že stojí 10x více. Majitelé mouky se to kontrolorům snažili vysvětlit. Ti ale nevěřili, že existuje vegan, který by o svém jídle nemluvil už na pásové kontrole. No jo, hoši, nic si z toho nedělejte. A já už si taky takhle s moukou nechala napálit párkrát. Došlo zřejmě k prvnímu zločinu ve vesmíru. Astronautka na ISS se údajně nabourala do bankovního účtu ex-manželky, což porušuje nejen zákon gravitace, ale bohužel i ten federální. Z problému se astronautka snažila vylízat opravdu kuriózním způsobem. Tvrdí, že čin spáchala na ruské straně ISS a tam žádné zákony na ochranu lesbických ex-manželek neplatí. Nicméně každým dnem očekává roj meteoritů. Do kin už příští týden zamíří temné drama z prostředí českého telemarketingu. Film bez příkras ukazuje vyčlenění operátorů ze společnosti, nenávist spořádaných občanů vůči nim i nelidské podmínky na pracovišti. Od pátku se prodává nový iPhone 11. Jsem zvědavá, kde na to ty Apple ovce vezmou, když ledvin už prodali za X-ko. Nedá se nic dělat.